Hezký večer, dámy a pánové. Moc vás zdravím ze svého obvyklého místa. Tentokrát při vysílání, které samozřejmě bylo absolutně neplánované. A pro mě je asi vůbec nejtěžším vysíláním za celou dobu, co k vám mluvím, a přiznám se, že se mě nehovoří vůbec, ale vůbec jednoduše. Na jednu stranu samozřejmě jsem člověk, který se angažuje veřejně, a na druhou stranu jsem samozřejmě také obyčejný chlap, a přiznám se, že se mnou velmi zásadně jsou mojí emoce. Po tom, co se dnes stalo, protože skutečně ta situace se vyvíjela naprosto neuvěřitelně. Já jsem dneska se těšil na ten rozhovor na ČT24. Měl jsem od vás v podstatě i hned potom od vysílání rozhovoru stovky zpráv a telefonátů. Nestačil jsem zvedat telefon. Cítil jsem se v podstatě dobře, říkal jsem si, že to byla dobře odvedená práce. Samozřejmě, že z toho připravíme videa, sestřih, ale určitě ho nebudeme dávat dnes ven, nebudeme zveřejňovat ta videa, protože dneska by to asi úplně zapadlo v rámci té další události, která se stala, která musím říct, že mnou hluboce otřásla, protože myslím, že jsem jeden z mála lidí v celé zemi, aniž bych si chtěl tady nějakým způsobem přihřívat polivčičku, ono není čím si ji přihřívat, to není nic pozitivního, který opravdu ví, co znamená ten obrovský tlak, všechny ty výhrušky, nadávky, urážky, vyhrožování vůči rodině a tak dále a tak dále. A musím si přiznat, že až do dneška jsem si myslel, že nic takového se nemůže materializovat v nějaký fyzický útok, že přeci nejsme někde na divokém západě, nejsme v Americe, aby se tady prostě střílelo, aby se tady útočilo na lidi tímhletím brutálním způsobem. No a dnešek mě tedy hluboce vyvedl z omylu. A ty emoce, které se ve mně mísí, se přiznám, že jsou opravdu velmi silné. Na jednu stranu je to smutek a soucit vůči prostě Robertu Ficovi a jeho rodině. My jsme se opravdu poměrně nedávno viděli, asi jste to zaznamenali, a u toho setkání byl nejenom Michal Hašek, ale i moje žena, která tam nám pořizovala fotky, a musím říct, že to setkání bylo prostě extrémně příjemný, přátelský, a v životě by mě nenapadlo, že prostě něco takového se bude tady za nějaký měsíc a kousek odehrávat. Takže mě se to opravdu dotýká velmi, velmi osobně, byť nebudu si hrát, že jsem nějaký dlouholetý přítel Roberta Fica, to určitě ne, ale každopádně prostě to setkání bylo opravdu velmi, velmi příjemné a pozitivní, a v podstatě jsme si navzájem přáli štěstí, snažili jsme se opravdu se povzbuzovat, říkat si ty věci, říkat si ty vize, které byly velmi, velmi společné. Na druhou stranu ve mně opravdu proudí neuvěřitelný vztek, protože když čtu některé reakce lidí, které snad ani nemohu nazvat lidmi, tak si říkám, kam jsme to vlastně dospěli v naší zemi. Abychom se možná zamysleli nad tím, jestli takovou Českou republiku vůbec chceme, jestli chceme v takové zemi žít, kde prostě totálním způsobem dominuje nenávist, absolutní ztráta jakékoliv lidskosti, humanity. Já vám tady dám jeden odkaz, ale prostě já jsem to teď četl právě asi před půl hodinou, totálně to se mnou zamávalo. David Matásek, známý to herec, tak prostě na své facebookové stránce napíše příspěvek, kde jenom napíše Pizho svým křičníkem. A když si přečtete ty reakce, tak to se vám opravdu jaksi úplně zvedá žaludek.
Co jsou ti liptardi, ti takzvaní pravdoláskaři schopni vůbec napsat? Komentáře. Trefit takovou svině na metál. A co budeš? Nebylo to jenom škrábnutí, teď to budou zneužívat. Asi Kuciakova tetička. Ten člověk dobře ví, co a komu udělal. Mafián se diví, že mafiánský praktiky. To řešení je blbé, ale to se stává. Boží mlýny. Tohle je reakce pravdoláskařů. Já si to prostě, ty lidé opravdu nemají ani špetku empatie. Víte, já musím říct, že samozřejmě bytostně nesouhlasím s politikou naší vlády. Považuji je za opravdu destrukční jednotku celé naší země. V životě bych se ani na vteřinu neradoval, pokud by se komukoliv z nich něco stalo. Všichni máme své rodiny, máme své ženy, máme své děti, máme své blízké. Prostě radovat se z toho, že někdo bojuje v dané chvíli o život a skutečně ta situace, ten zdravotní stav, podle mých informací, možná mám ještě bližší informace než některá média, tak vůbec není dobrý a doufám, že to pan premiér Fico zvládne. Protože to je bojovník, celý život je bojovník a já skutečně se jenom modlím za to, aby to přežil, aby v podstatě byl v pořádku a mohl pokračovat dál, protože střední Evropa a Slovensko ho nutně potřebuje. My ho nutně potřebujeme. My ho nutně potřebujeme, protože to je maják celé středoevropské politiky a já si ho obrovsky vážím. Ale když čtete tyhle reakce, tak se o vás opravdu vaří krev a já musím říct, že aniž bych chtěl být v tuhletu chvíli nějak přehnaně útočný, tak tohle je prostě za hranou absolutně všeho. Teď jsem zvědav na policii, jak bude tohle stíhat. Teď jsem zvědav na tým KRIT, pana Rakušana, který tady šel po každé, kdo napsal jeden jediný komentář k nějakému schválení něčeho, co bylo v podstatě proti vůli téhleté vlády. Já ty lidi obhajuju. Já s nima chodím na ty soudy. Já vidím, jakým způsobem jim to ničí život. Tak si přečtěte toho Matáska, vážená policie České republiky, a konejte. Máte tam stovky lidí, kteří aktuálně páchají trestný čin schvalování trestného činu. Stovky lidí tam máte. Tak začněte. A jeďte a jeden po druhém. Podívejte se na diskuzi na Seznamu. Když na Seznamu napíšete jeden komentář, který se jim nelíbí, že lžou, že válka na Ukrajině je jinak, než jak nám vypráví, okamžitě vás smažou, okamžitě vám blokují účty. Teď tam jsou komentáře, že to je mafiánská praktika, že mafián musí počítat s mafiánskými praktikami a to je v pořádku. Tohle chceme? Seznam.cz? Jste na sebe pyšní? Jste na sebe hrdí? Kam jste schopni klesnout? Kam ještě jste schopni klesnout? Vy jste absolutní žumpa, to je něco... To nesnese komentáře. Vy, kumštýři, pane Matásku, vy jste ubohá chátra, nic jiného. Nic jiného než ubohá chátra. Leste kanálama. Jděte za nima do divadla jen tleska. Jděte vy pravdoláskaři tleskat lidem, kteří se radují z útoku, z postřelení člověka. Jděte jim tleska. A Vít Rakušan napíše na slovenských médiích, to bylo, že vyzval politiky k tomu, aby se zamysleli nad tím, jestli sami svými činy a výroky nepřispívají k vzrůstající agresi ve společnosti. To píše člověk, který dal na budovu ministra vnitra plakát s člověkem, s politikem v pytli na mrtvoli? Tak si nejdřív zameťte před vlastním prahem, pane Rakušane. Protože jestli tady někdo k tomuhle, k téhle atmosféře přispívá, tak jste to právě vy, těmito hloupými marketingovými
floskulními triky, kterými se snažíte nahnat laciné politické body. Tak je to paní Černochová, která vyjádřila nelítost nad úmrtím Dany Duginové. Vždyť přece píše proti nám, tak je dobře, že s ní bouchlo auto, ne paní Černochová, že? Tak jste to psala, že jste vyjadřovala nelítost vůči ní i vůči jejímu otci. Tohle jsou přesně ty prvky, kam vy to ženete. To je ten hlavní faktor, proč tady ta agresivita narůstá. Vy tohle děláte. A připojuji se k tomu, co dnes řekla slovenská vláda, která obvinila slovenská mainstreamová liberální média z vytvoření této atmosféry. Forum 24, Reflex, Seznam, všichni tihleti hlupáci, kteří nám dávají nějaké nacistické pásky a kreslí nás jako nacisty. Co jste čekali? My jsme nacisté? Co z našeho programu je nacistického? Co když jsem říkal je nacistického? Že jsem chtěl mít mír na Ukrajině? Ten samý mír, který dneska chce Petr Pavel, protože mu došly nové notičky z Washingtonu? Kdy už je zřejmé, že prostě ukrajinská obrana se hroutí a Rusové prostě se ženou na Charkov, tak mu přišly nové notičky, pojďme uzavřít mír. Co jsme říkali celé dva roky? Jiného než to, co říká ten váš vysněný prezident Pavel. Akorát my jsme tady se nedívali dva roky na to, jak tam ti Ukrajinci zbytečně umírají, jak tam zbytečně jsou promrhávány lidské životy a jakým způsobem je ničena ta země. Vy jste k tomu tady přispívali dva roky, jste se tady na to dívali a teď najednou dostanete nové notičky a říkáte to samé, co my. A my jsme nacisté. Tohle všechno je vaše vina. Bartkovský, tohle všechno je vaše vina. Vy ubožáci, kteří prostě si vůbec neuvědomujete, s čím si zahráváte, vy tady podněcujete tu nenávist. Já jsem v životě nikoho nekarikoval s tím, že nějaký nacista nebo něco podobného. V životě jsem neútočil tímhletím odporným osobním způsobem. Na niko. To je vaše vina. Přidejte si to k těm slovenským médiím. To, co dneska řekl pan Baha, to, co řekl pan Danko, vy se k ním jděte postavit do řady. Reflex, Forum 24, Seznam. Jděte se k ním postavit do řady. To vy za to můžete. Nesmyslným způsobem tady ženete lidi do neuvěřitelné agresivity. Už vyšlo to video u pana Huliaka, kde je krátký rozhovor s tím střelcem, který tam říká, z jakého důvodu to udělal, hovoří tam o tom, proč jsou likvidována média, proč RTVS, proč jsou vyhazováni lidé z práce. To je přesně ono. To, že jste tady psali, že Fico ohrožuje demokracii, to, že jste psali, že to je Putinův agent, že je to proruská špína a podobné věci, tohle je přesně ten faktor, proč tady dnes sedíme. Vy jste tím vinni. Žaluji vás, veřejně vás žaluji. Média, politici z pěti koalice a tahle ta umělecká chátra, která nemá absolutně žádné dno. Nemáte vůbec žádné dno. Já musím říct, že tohle je pro mě něco naprosto neuvěřitelného, že jsme se dostali do téhle situace a vy to oslavujete. Těžko opravdu tohle komentovat a já vám teď a tady říkám, že prostě udělám všechno, co je v mých silách, aby Česká republika taková nebyla. Tenhle disrespekt vůči jakémukoliv jinému názoru, nálepkování lidí, dezoláty, dezinformátory, proruskými šváby, filckami a já nevím, co ještě, mně malování neustále nějakého knírku a pásky na ruku, mně, který se staví proti nacismu celý svůj život, který jediné, co říká, je, že chce mír, že chce, aby přestali na Ukrajině umírat lidi, jak Ukrajinci, tak Rusové, protože je to naprosto zbytečné. Opravdu jsem velmi, velmi zvědav na to, co v tuhletu chvíli předvedete. A pane Rakušané, vy jste ještě dodal k tomu jednu věc, že nechcete, aby se celá věc politizovala. Já si moc dobře pamatuju,
když se probírala ta kauza, jak onen majitel nějakého toho kolotoče zautočil na ty dvě Ukrajinky. Vy jste byl první, kdo to spolitizoval. Okamžitě jste to zneužil pro svou vlastní politickou kampaň. Vůbec jste se toho neštítil. A okamžitě jste z toho dělal nějakou nenávist vůči Ukrajincům a že to budete přísně trestat a že to budete všechno řešit. Teď se ukažte. Drahá policie, teď ukažte, jací jste hrdinové. Jděte a všechny tyhle lidi odstíhejte. Já budu chodit teď k tomu soudu a budu říkat u každé té jedné obhajoby. Dokud, tady si vezmu ten screenshot, dokud nezačnete stíhat tohle, tak se vůbec nemám s váma o čem bavit. Já nechci takovouhle Českou republiku. A pevně doufám, že se ke mně připojíte, protože tohle už není o nějakém Green Dealu a o nějaké migraci, tohle je o charakteru celé naší země. Jestli chceme mít plnou nenávisti, plnou radosti z cizího neštěstí, plnou štvaní, agresivního štvaní vůči s názorovým oponentům, a nebo jestli se chceme vrátit k tradici humanity, inteligence, důstojnosti. O tohle tady teď hrajeme. O celou budoucnost naší České republiky. Dnešní den tohle všechno změnil, překreslil politickou mapu. Všechny ty problémy, které jsme řešili až doteď, se odsouvají na druhou kolej. Teď tady bojujeme o charakter téhle země. Je mi stydno, poprvé za svůj život je mi stydno, že jsem občan České republiky a že sdílím stejné občanství jako tihle lidé. Je mi stydno. David Matásek. Samozřejmě moc děkuju za všechny zprávy. Já jsem dostal stovky, možná tisíce zpráv. A abych byl opatrný, abych na sebe dával pozor, protože samozřejmě příklady táhnou. Já osobně se skutečně nebojím. Mnoho lidí mě psalo, ať nejezdím teď na kampaň a tak dále a tak dále. Samozřejmě zásadně to zasáhlo moji rodinu, logicky prostě o mě mají strach a já mám, my máme v rodině prostě opravdu velmi úzké vztahy a je asi přirozené, že se v tuhle chvíli lidé bojí notabene, když prostě tam vidíte komentáře a co budeš a na každou svini se vaří voda a podobně, to je něco nechutného. A samozřejmě moje žena na prvním místě prostě říká, jestli tohle vůbec má smysl, jestli to, za co tady bojujeme, jestli prostě to nasazení a tuhle cestu, kterou postupujeme, jestli to vůbec má smysl, když potom v podstatě si říkáte, jestli lidé vůbec tuhle změnu chtějí, jestli chtějí pokračovat v tom, co tady je, kam se Česká republika dostala. A nebo se tady opravdu síla na to, abychom se vrátili někam zpět z toho místa, kde jsme vykolejili do vzdáleností, ve kterých jsme se snad asi nikdy nechtěli nacházet. Není to jednoduché pro mě, opravdu musím říct, že když prostě čtete zkazy od vašich přátel a když posloucháte svoji rodinu a jestli prostě není lepší to celé ukončit a nechat to být, protože prostě možná už prostě tady není ani síla, která by tu nenávist zastavila, tak samozřejmě vám hlavou proběhne tisíc různých myšlenek, ale já prostě jsem přesvědčen celoživotně, je to moje absolutní životní filozofie, že zlu se nesmí ustupovat. Zlu se prostě nesmí ustupovat. Ani když prostě je nějaké tady ohrožení kohokoliv, prostě nemůžeme tomu zlu ustoupit. Nejde to za žádnou cenu. A já mu prostě neustoupím. Já samozřejmě nemám žádnou ochranku a půjdu zítra zase večer mezi lidi, protože prostě není možné se bát. Jakmile vás ovládne strach, tak prostě prohrajete. A my se nesmíme nechat ovládnout strachem za žádnou cenu. Já vás moc žádám, abyste v tuhle chvíli projevili naopak svoji odvahu a statečnost, abyste se postavili proti
tomu jednoznačnému důkazu, že oni jsou úplně někde v podzemí oproti tomu, co děláme my. Jestli do dneška oni nám říkali, podívejte se, vy jste dezoláti a podívejte se, jakým způsobem se tady bavíte, tohle je nejhorší. To, co oni předvedli, je nejodpornější způsob lidské komunikace, jaký vůbec existuje. To oni jsou ta lůza. I když si hrají na elitu, oni jsou ve skutečnosti morální a mravní lůza. Neuvěřitelná lůza. A já je viním z toho, co se dnes stalo, protože oni to tahají tímhletím způsobem celou dobu. A nebudu jim ustupovat, nebudu se jich bát a půjdu prostě dál bojovat za tuhle zem, za opravdu za jejich charakter. Za to, jestli tahle země ještě vůbec ví, co je to slušnost, co je to decentnost, co je to respekt k jinému názoru, co je to soucit v momentě, kdy se někomu něco stane. Teď já tady vám říkám, že kdyby, nedej bože, se něco takového stalo komukoliv z pěti koaličních politiků, tak budu okamžitě první, kdo bude vyjadřovat soustrast, vyjadřovat soucit, bude jakýmkoliv způsobem nabízet pomoc. Protože jsme všichni lidé nakonec. To, že se v něčem neshodneme, je samozřejmě normální a jasné, ale tohle nemá s lidskostí a s humanitou vůbec nic společného. Vůbec nic. Neuvědomí si, že ten Robert Fico má taky svoji rodinu? Že ti lidé se o něj v tuhletu chvíli bojí? Jak by vám bylo, pane Matásku, kdybyste ležel v té nemocnici vy a tohle o vás psali a četla si to vaše manželka? Jak by vám bylo v tu chvíli? Jak by vám bylo všem těmhletěm lůzrům, těmhletěm ubožákům, kteří tam píšou, že mu to přejí a že to je v podstatě jenom, že sklízí, co zase a podobné nesmysly, kdybyste v té nemocnici leželi vy a vaši lidé, nebo vy jste četli o vašem blízkém tohleto, vy nemáte špetku empatie. Nedá se nic dělat, dámy a pánové. Tohle je skutečně podle mého názoru den, který změní absolutně dějiny. Nejenom Slovenska, ale podle mého názoru celé Evropy a možná celého světa. Den, který přinesl obrovský šok a který by nás všechny měl vybudit k tomu, abychom udělali maximum pro to, aby Česká republika nebyla zemí, kde vládne nenávist. Já udělám absolutně vše, co je v mých silách, aby se to podařilo. A znovu říkám, já si jich prostě nebojím. Chápu strach mé rodiny, chápu strach mých přátel, chápu mnoho těch komentářů, které jste mě psali. Ale prostě nelze ustoupit zlu. Nelze ustoupit zlu, jinak vyhraje. Zlo pracuje se strachem. A v momentě, kdy se lidé začnou bát, tak to zlo vyhraje. Doufám, že snad dnes všichni chápou už, jak závažná je situace a že teď prostě už není čas tady hašteři to naprosté nesmysly, ale že prostě bojujeme tady o budoucnost celé naší země, protože jestli ovládnou tyhle lidé, tak pán Bůh s námi. Chtěl bych vás moc požádat, abyste poslali na dálku modlitbu, energii, své nejlepší myšlenky a pro pana premiéra Fica. Já na něj velmi myslím a musím říct, že o mě opravdu jaksi si získal svým přístupem a neuvěřitelným entuziasmem a energií. A prostě bylo vidět, že on chce to Slovensko někam dotáhnout, že nabral zase nové zkušenosti a je podle mého názoru ještě dál, než byl dříve a chtěl prostě realizovat změny, které by byly pro Slovensko obrovským způsobem pozitivní a já doufám, že je to prostě bojovník, který vyhrává a že vyhraje tenhle svůj asi nejtěžší souboj ve svém životě a dokáže se vrátit v plné síle a zrealizovat to, co zrealizovat chtěl. A já pevně doufám, že se nám to podaří tady též. Prosím na dálku, posílejte mu energii, posílejte mu modlitby, myslete na něj. Všichni, znovu říkám, jsme lidé, velmi myslím na jeho rodinu a strašně moc držím palce, budu dneska na něj moc a moc myslet a zítra samozřejmě už budu za vámi. Mám v 10 hodin soud, jakmile skončím, tak jedu na kampaň za vámi, protože prostě nemůžeme ustoupit. A já strašně moc doufám, že
za námi přijdete, že si přijdete popovídat, že dorazíte se podívat na tu naši kampaň. Máme zítra 10 hodin Jičín, tam ještě nebudu, ale bude tam Ivanka Turková, 11.30 Vrchlabí, rovněž Ivanka, 12.45 Trutnov a potom v 15 hodin Dvůr Králové nad Labem, 17 hodin Hradec Králové, moje rodné město, tam už bych měl být zcela jistě, nás stihnu už i ten dvůr, a 19 hodin beseda v Rychnově nad Kněžnou. Najdete to na naší straně, na našem webu strany pro, a já pevně doufám, že za námi přijdete a že se prostě postavíme tomu zlu. Podle mého názoru je to naše povinnost. Moc vám děkuji, pokud chcete sdílet tohle video, budu rád, byť je to video, které je netradiční a které je možná není tolik o politice, ale o bazálním lidském pocitu, o soucitu, o empatii. Prosím, modleme se za Roberta Fica, nech to zvládne. Ať žije Česká republika, naše vlast, ať žije Slovensko a především vše dobré Robertu Ficovi. Ať se co nejdříve dá do pořádku. Myslím na něj a doufám, že vy všichni také. Hezký večer všem a zítra se vidím zase. Na viděnou.